chapter. Jsme byli v 9. kapitole, The most confidential knowledge. která se nazývá nejdůvěrnější poznání. And we were in text 4. A dneska máme verš 4. I'll just chant the verse. Maya tatam idam sarvam jagadavyatam hurtina matstani sarvabhutani nachaham teshvavastitaham. And translation to this is, by me, in my unmanifested form, this entire universe is pervaded. All beings are in me, but I am not in them. Purport. Actually, do you want to... Or it might be best if I just read the whole thing and then you read it, so it's not fragmented. Purport. The Supreme Personality of Godhead is not perceivable through the gross material senses. It is said, Ata Shri Krishna Namadi, Na Bhavet Grahayam Indriyahi Sevon Mukhehi Jivada Swayam Eva Spuratyadaha. Bhakti Rasamrita Sindhu. Lord Shri Krishna's name, fame, pastimes, etc. cannot be understood by material senses. Only to one who is engaged in pure devotional service under proper guidance is he revealed. In the Brahma Samhita 538 it is stated, Pramanjana Churita Bhakti Vilochanena Santah Sadeva Hridayeshu Vilokayanti. One can see the Supreme Personality of Godhead Govinda always within himself and outside himself if one has developed a transcendental loving attitude towards him. Thus, for people in general, he is not visible. Here it is said that although he is all-pervading, everywhere present, he is not conceivable by the material senses. This is indicated here by the word avyakta murtina. But actually, although we cannot see him, everything is resting in him. As we have discussed in the 7th chapter, the entire material cosmic manifestation is only a combination of his two different energies, the superior spiritual energy and the inferior material energy. Just as the sunshine is spread all over the universe, the energy of the Lord is spread all over the creation, and everything is resting in that energy. Yet one should not conclude that because he is spread all over, he has lost his personal existence. To refute such an argument, the Lord says, quote, I'm everywhere and everything's in me, but still I am aloof, end quote. For example, a king heads a government which is but the manifestation of the king's energy. The different governmental departments are nothing but the energies of the king, and each department is resting on the king's power. But still one cannot expect the king to be present in every department personally. That's a crude example. Similarly, all the manifestations that we see and everything that exists, both in this material world and in the spiritual world, are resting on the energy of the Supreme Personality of Godhead. The creation takes place by the diffusion of his different energies, and, as stated in the Bhagavad Gita, Vishtabhyaham idam kritsnam, he is everywhere present by his personal representation, the diffusion of his different energies. Překlad. Ve své neprojevené podobě prostupuji celým vesmírem. Všechny bytosti jsou ve mně, ale já nejsem v nich. Význam. Nejvyšší osobnost božství se nedá vnímat hrubomotnými smysly. Je řečeno Ata Shri Krishna Namadi na Bhavet Graham Indriyah Sevam Mukhehi Jihvadau Svayam Eva Spuratyadaha. Kršnovo jméno, slávu, zábavy a tak dále není možné vnímat pomocí hmotných smyslů. Pán se zjeví jen tomu, kdo mu prokazuje čistou a danou službu pod správným vedením. V Brahma Samhitě 5.38 se říká Premanjana Churita Bhakti Vilochanena Santah Sadaiva Hridayeshu Vilokayanti. Člověk může stále vidět Govindu, nejvyšší osobnost božství, uvnitř sebe i mě, jestliže k němu vyvine transcendentální láskyplný vztah. Pro naprostou většinu lidí tedy Pán zůstává neviditelný. V tomto verši říká, že i když je všeprostupující, přítomný všude, hmotnými smysly ho nelze vnímat.
To je vyjádřeno slovem avyaktamurtina. Ale i když ho nemůžeme vidět, všechno spočívá v něm, v jeho energii. Jak jsme probrali v 7. kapitole, celý hmotný vesmírný projev je jen kombinací jeho dvou druhů energií, vyšší duchovní energie a nižší hmotné energie. Všechno spočívá v Pánově energii, která se šíří po celém stvoření, tak jako se sluneční svit šíří vesmírem. Z toho, že se Pán rozpíná všude, bychom neměli vyvodit, že ztratil svou osobnost. Aby vyvrátil takový argument, sám říká, jsem všude, všechno je ve mně, ale přitom jsem stranou všeho. Král například vede vládu, která není ničím jiným než projevem jeho energie. Její různá oddělení jsou královými energiemi a každé z nich je postavené na jeho moci. Přesto se nedá očekávat, že bude ve všech osobně přítomný. To je hrubý příklad. Všechny viditelné projevy a vše, co existuje v hmotném i duchovním světě, podobně spočívá v energii nejvyššího Pána, osobnosti božství. Ke stvoření dochází rozšířením jeho různých energií. A jak uvádí Bhagavad Gita 10.42, Vishtabhyaham idam krtsnam, prostřednictvím svého osobního zastoupení, rozšíření svých energií je přítomný všude. Probrali means red. Brali. Yeah, we went through that or discussed that. What was the word you used? Probrali. Where was it? How do you say read? Chetli. Cheesed. Chetli means past time. Cheesed means infinitive. And brali? Brali means to take something. And probrali, brat means to take, and probrat means to go through some topic. Okay. Yeah. So you were like going through some topic. Yeah. Om Agyanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namah. Mukam karati vachalam pangum langate girim yat kripatamam vande Shri Gurum Dinatam. Panchakalpatarubhyascha kripa sindhubhyeva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. This is some pretty good stuff. Tady je taková dobrá nálož. And I really mean it. Opravdu tak myslím. What we have here is Krishna dealing with a very difficult subject matter. Tady Krishna jedná s velice náročným tématem. And here Krishna gives us a key. A zde nám Krishna dává klíč. Key is a little device that you put in a keyhole and you turn and the door opens. A klíč to je takový malý zařízení, který strčíte do klíčové dírky, otočíte tím a dveře se otevřou. So this is sort of a key. You put this in a keyhole, you turn it and stuff opens up. A toto je takový druh klíče. Strčíte ho do té klíčové dírky, otočíte s ním a ono se to otevře a je to tam. We as humans, unless we are stupid as vegetables, we have a need to understand what the hell is going on. A my jako lidé, tak pokud nejsme tak stupidní jako nějaká zelenina, tak máme tendenci chtít porozumět tomu, co se to tady kolem nás děje. Of course, there's a lot of people who are vegetable-like. A samozřejmě mnoho lidí, kteří jsou podobní té zelenině. Might even be the majority. Může to být i většina. But those who are not vegetable-like, they're plagued by the need to understand what is all this. Ale ti, kteří nejsou takto podobně zeleninám, tak mají v sobě tu potřebu poznat, jaký je význam toho všeho kolem nás.
throughout history, different people have given different answers. A během historie tak různí lidé podávali různé odpovědi. And one of these key answers is a religious answer. A jedna z těchto klíčových odpovědí je náboženská odpověď. Specifically the concept of God. Zvláště koncept Boha. Because you see there is God, and because there is God, we have been created for a purpose. Protože jestli tady je Bůh, tak my jsme byli potom stvořeni za určitým účelem. And so in this way our existence is not a useless existence, but our existence has a purpose. Jinými slovy, potom naše existence není nějaká zbytečná existence, ale má svůj význam. And this purpose comes from the purpose of God. A tento význam přichází z toho účelu Boha. And so in this verse we're hearing about God. V tomto verši nasloucháme o Bohu. First thing that we hear is first thing we get here is it's a crazy cosmic picture. První věc, kterou tady dostáváme, je takový šílený vesmírný obrázek. A cosmic picture where God is everywhere. Takový vesmírný obrázek, kde Bůh je všude. I mean, I remember once I was at the Krishna Lounge in San Diego giving a talk. Vzpomínám si, jak jsem jednou v San Diego v Krishna Lounge dával proslov. And I mentioned God. Zmínil jsem Boha. And a guy just freaked out. A jeden chlapík úplně, jak to říct česky? Vyšiloval. No. Yeah. Which is very typical for Southern California people. When you mention God, they freak out. To je takové typické pro lidi z Jižní Kalifornie, že když zmíníte Boha, tak vyfriknou. He was nearly shouting, I don't want someone to judge me. A on tam křičel, já nechci někoho, kdo mě bude soudit. Oh, really? So you just want to do any damn thing you want to do? Is that what's up? Aha, skutečně, takže ty chceš prostě dělat jakýkoliv nesmysl tě napadne, tak o tom to je? People out of their sheer selfishness, they hate to have a authority figure in life. Lidi v té své sobeckosti šílené, tak nemají rádi, nechtějí mít v životě nějakou autoritativní figuru. And this partly comes from our typical experiences of authority. A to z části vychází z jejich jako takové typické zkušenosti s autoritou. Probably one of the worst things that can happen to you in this world to have an authority. Asi jako jedna z nejhorších věcí, která se vám v tomto světě může stát, je mít autoritu. I'm quoting Prabhupada, by the way. A tím cituji Prabhupada. Because Prabhupada said that in this world, to have an authority figure is to just be, what's the word? Now I'm thinking creation, to be abused. A protože Prabhupada říká, že mít v tomto světě autoritu vlastně znamená, že člověk je vykořisťován, zneužíván. So it's difficult for us to imagine an authority figure that's not abusive. A je těžké si pro nás představit osobnost autority, která není taková, že by nás využívala. One of the ways in which we could conceive of the whole human history is a struggle for authority, position of authority. A vidíme v historii jeden z velkých jako druhů úsilí, kteří lidi vynakládali, je úsilí stát se nějakou autoritou. Because it's horrible to not be authority and to have an authority. Protože to je hrozný nebýt autorita a mít autoritu. I don't know how old is every one of you here, but the communist bloc was resting on this type of thinking.
nevím, kolik vám tady všem je roku, ale komunistický blok vlastně spočíval na takovémto druhu přemýšlení. That throughout history we have seen that authority means a tyrant. Že v historii jsme viděli, že autorita znamená tyran. And now we're all going to be equal. There will be no authority. We'll all be equal. A od dneška budeme si všichni rovni, nebude žádná autorita, všichni budeme na stejné úrovni. But as George Orwell wrote in his commentary on communism, ale jak George Orwell napsal ve svém komentáři na komunismus, in communism, even though we're all equal, some people became more equal. A v komunismu, když jsme si všichni rovni, tak někteří lidi se stali více rovní. And you know, I don't know how old are you, but you know, communism was a horrible time. It was everything except equality. Everything except equality. In other words, you know, we were not equal. Except equality. Yeah. Yeah. Okay. Takže nevím, kdo jste to zažil, ale komunismus to byl hrozný čas a vlastně tam bylo všechno, kromě té rovnosti. Tam opravdu jako rovnost tam nebyla. In the name of equality, we got dictators. Ve jménu rovnosti jsme dostali diktátory. And you were forced to even not only to act, but even to think the way you were told to act and to think. A nejenom, že jste museli jednat, jak vám bylo řečeno, ale i přemýšlet, jak vám bylo řečeno. Each communist country had a thought police. A každá komunistická země měla myšlenkovou policii. Are you thinking right or wrong? Přemýšlíš dobře nebo špatně? Oh, I'm thinking right. No, you're thinking wrong. To jail with it. Já přemýšlím dobře. Ne, přemýšlím špatně, do vězení s tebou. Yeah, it was like that. Tak to bylo. Yeah, people are averse to the concept of authority. Takže lidem se protiví koncept autority. But as Prabhupada says, don't toss the baby with the bathwater. Ale jak šla Prabhupada říkal, nevylijte dítě s tou vodou na koupání. Yeah. In other words, if you wash the baby and you throw the bathwater, you keep the baby. Normálně, jako když koupete dítě ve vaničce, tak pak vylijete tu vodu a to dítě si necháte. You just remove the dirt. Baby's good, you just have to remove the dirt. To dítě je v pohodě, jenom ho musíte umýt a to dítě si necháte. So same thing with this concept, you just remove the bad things from the concept, but the concept is good. Stejně tak z tohoto konceptu odstraníme ty špatné věci, jinak ten koncept je dobrý. And so what happened was that people removed the concept of authority, ended up in a life that has no meaning. A co lidé udělali, že odstranili koncept autority celý a skončili v životech, který nemají žádný smysl. And then people come up with a meaning, like the meaning of my life is to skateboard. A pak začali si lidi vytvářet své vlastní smysly života. Jako smysl mého života je jezdit na skateboardu. That's not the meaning of your life. That's just a stupid thing you like to do. To není smysl tvého života přece. To je jenom stupidní věc, kterou ty chceš dělat. There's a really good section in the Bible, a dialogue. Bible je velice zajímavá sekce, to je takový rozhovor, which distinguishes two things. Který odlišuje dvě věci. One thing is things you like to do, and the other thing is the meaning of life. Jedna věc je to, co ty rád děláš, a další věc je to, co je význam života. And it's interesting how often people confuse these two. A je zajímavé, jak často si lidi tyto dvě věci pletou. When a person enjoys thoroughness, this is the meaning of my life. Když si osoba něčeho najednou velice intenzivně užívá, tak si říká, tak tohle je smysl mého života. I mean, that's just your enjoyment, man. That doesn't have to be the meaning of your life. Ale chlape, to je jenom tvůj požitek, to přece nemusí vůbec být smyslem tvého života. For example, this microphone is created for a purpose. Jako například tento mikrofon je stvořen za nějakým účelem. And that purpose is the meaning of this microphone. A ten účel je smysl tohoto mikrofonu. So religion claims that God made us for a certain purpose, and that purpose is the meaning of our lives.
A proto náboženství říká, že Bůh nás stvořil za určitým účelem a tento účel je smysl našeho života. And so it is very important to understand that we are not God. A proto je velice důležité porozumět tomu, že my nejsme Bůh. If I was God, then everything I wanted would be the purpose and meaning of life. Kdybych já byl Bohem, tak všechno, co já chci, by bylo smyslem a významem života. But I didn't create any one of you. Ale já jsem nestvořil nikoho z vás. Like, how can I be God? That's really insane. Jak já můžu být Bůh, to je úplně bláznivý. And so God is categorically different to everyone else. Proto Bůh se kategoricky liší od všech ostatních. Bhagavad Gita describes God as the source of everything. Bhagavad Gita popisuje Boha jako zdroj všeho. Source means it came from God. Zdroj znamená, že to vychází z Boha. God made everything. Bůh všechno vytvořil. And made everything for a particular A purpose. všechno vytvořil s určitým účelem. And that purpose is the meaning of everything. A ten účel je potom smyslem všeho, významem všeho. And then according to the Vaishnava concept, that is the dharma or the ultimate nature of who we really are. Podle vaishnavského konceptu to je právě ta dharma, neboli svrchovaná povaha toho, kdo my skutečně jsme. And we will never feel home anywhere until we arrive at this purpose of our existence. A nikdy se nebudeme cítit doma nikde, dokud nedojdeme k tady tomu smyslu naší existence. People, speak about, there's a really good story in the Srimad Bhagavatam. Tady je velice dobrý příběh o Srimad Bhagavatam. Like a really good story. I was just a teenager when I read it, and it was so good. Já jsem byl jenom takový teenager, když jsem to četl, a bylo to tak dobrý. And it's the story of Puranjana. A to je příběh o Puranjanovi. Has anyone of you read this story? Četli to tady někdo? Few? Okay. Yeah. Puranjana is a soul that's wandering all over the place. Puranjana je duše, která putuje po všech možných místech. And then Puranjana eventually feels most at home when he found himself in the human body. A najednou Puranjana se cítí nejvíc doma, když se najde v lidském těle. But still that wasn't the home. Ale pořád to ještě nebyl ten domov. Ultimately home is Krishna consciousness of Krishna. Nakonec ten domov je vědomí Krishny. There's another really far out story in the Bhagavatam. A je tam ještě další opravdu jako úžasný příběh Bhagavatamu. Do you remember when Brahma stole the cowherd boys and all the calves? Vzpomínáte si na ten příběh, kdy Brahma ukradl pasáčky a všechny telátka? How many of you have read this? Kdo všechno z vás to četl? Okay, almost everybody, yeah. And then, do you remember that scene when Krishna took the form, himself expanded into forms of the boys and the calves? A pak si vzpomínáte na tu scénu, kdy Krishna přijal tu podobu, expandoval se na všechny pasáčky a telátka. And then the cows and the mothers, who were the mothers of the missing calves, and the mothers of the missing boys, when they saw these replicas of their children. A když ty krávy a ty matky viděli ty repliky svých dětí, who were actually Krishna, které byly ve skutečnosti, to byl Krishna, they couldn't understand what's happening with me. What's happening with me? I never loved my child so much. A říkali si, co se se mnou děje, já jsem ještě nikdy tak moc to své dítě nemilovala. Because Krishna is the soul of souls. Protože Krishna je duší. The ultimate home. Neboli tím svrchovaným domovem. Everything people do, they do because whether they know it or not, they're seeking Krishna. Cokoliv lidi dělají, ať už to vidí nebo ne, vždycky hledají Krishnu. George Harrison wrote this in the introduction to Krishna book. A George Harrison toto napsal v úvodu ke Krishna knížce. Prabhupada liked it.
Prabhupádovi se to líbilo. You know, you're always seeking this. You marry, you divorce, you go to whatever you do because you're waiting for that experience of Krishna, but nothing can replace Krishna. Cokoliv děláš, ty se oženíš, ty se rozvedeš, někam odletíš, cokoliv děláš, tak hledáš vlastně, že hledáš to naplnění z toho, že se potkáš s Krishnou. And people are like Puranjana, never happy, never at home, until they actually find Krishna. A lidi jsou jako Puranjana, nikdy nejsou šťastní, protože nikdy nemají ten domov, dokud nenajdou Krishnu. Why? Because that is our nature. Proč? Protože to je naše povaha. That is the ultimate harmony that we're all looking for. To je ta svrchovaná harmonie, kterou všichni hledáme. So there is a difference between an ordinary being and God. Proto je tady rozdíl mezi obyčejnou bytostí a Bohem. God is God and everyone else is not. Bůh je Bůh a kdokoliv jiný není. Like I don't pervade everything. Já neprostupuju nic. Krishna does. Nebo všechno. Ale Krishna ano. Krishna is everywhere. Krishna je všude. And it's interesting when one develops bhakti, one becomes conscious of God everywhere. A je to zajímavé, že když člověk rozvine bhakti, tak si začne být vědom Boha všude. Premanjana churita bhakti vilochanena. That's the verse quoted in the purport here, right? I think that was the one. To je ten verš, který tady je citován ve významu. Prema Anjana, the person whose eyes are smeared with love of God. Prema Anjana, člověk, který má oči potřené láskou k Bohu. Once I had a really frank conversation with my mother. Jednou jsem měl takovou velice přímou diskuzi s mojí matkou. I've been a brahmachari for quite a few years, and then I found visiting my mother. A už jsem byl brahmachari už jako nějakou řadu let a najednou jsem navštívil svoji matku. And somehow, I don't know what happened, but we became like really honest to each other. A nevím, co se stalo, ale prostě jsme byli k sobě velice upřímní. And my mother really wanted to know, like, what the hell am I doing? Moje matka skutečně chtěla vědět, co to k čertu dělám. And I told her, look, I want to tell you, but I'm afraid you'll think I'm crazy. A já jsem mi říkal, hele, já bych ti to rád řekl, ale myslím si, že si budeš myslet, že jsem blázen. And so, anyhow, she really wanted to know, so, I went to tell her about Krishna, about love of God, about the intoxication of love of God. A ona ale to chtěla fakt opravdu vědět, tak já jsem jí to začal vysvětlovat a mluvil jsem s ní o Bohu, o lásce k Bohu, o opojení láskou Bohem, k Bohu. And she was, I spoke of Chaitanya Mahaprabhu. I said all kinds of things. Mluvil jsem o pánu Chaitanyovi Mahaprabhuovi a o spoustě dalších věcech. And she listened and she made no response. Ona poslouchala, ale vůbec nereagovala. So I stopped and I told her, you probably think I'm crazy. Tak jsem přestal a řekl jsem jí, asi si myslíš teďka, že jsem šílenec. And she was silent and very serious, and she said, actually, I don't think you're crazy. Ona mlčela a byla velice vážná a řekla, ve skutečnosti si nemyslím, že jsi blázen. And, it made sense to her. A dávalo jí to smysl. And it made sense to her that, after all, by this time she has already seen life, and tasted life, and saw the futility of mere existence. A v tu dobu ona už jako si vyzkoušela ten život, prožila život a zažila taky tu jako malichernost té obyčejné existence. Yeah. So it made sense to her. I was really surprised. A dalo jí to smysl a to mě teda opravdu překvapilo. And then after that she actually read a few books. A
potom si dokonce přečetla několik knížek. And every time she would see a devotee, she would buy everything the devotee had to sell. A kdykoliv ona potkala oddaný, tak vždycky koupí všechno, co ten oddaný má na prodej. And then give some more money. A ještě dá potom víc peněz. One devotee told me that he was at her apartment and that she even she wanted to feed him. A jednou den mi řekl, že byl u ní v bytě a dokonce ona ho chtěla nakrmit. And gave him all kinds of fruits and vegetables to take with him. A dala mu různý ovoce a zeleninu, aby si to vzal sebou. So I thought it was pretty good. A já jsem si říkal, to je dobrý. Yeah. But interestingly enough, had I told her that maybe some years before, she would probably think I was crazy. Ale pravděpodobně, kdybych jí to řekl o něco dřív, o nějaký roky předtím, tak by si asi myslela, že jsem šílenec. So here, first we're hearing of God, very important. Takže tady v první řadě nasloucháme o Bohu, to je velice důležité. And that God is different from all other beings. A ten Bůh se liší od všech ostatních bytostí. In some ways significantly different. A některými způsoby je velice výrazně odlišný. And that God is everywhere. A to, že Bůh je všude. And that you can become conscious of omnipresence of God by actually developing some affection for God. A vy si můžete začít uvědomovat tu všudy přítomnost Boha, když k němu začnete rozvíjet náklonnost. And then the other thing that this verse is discussing is another very interesting topic, and that is the relationship between God and this world. A další bod, který tento verš diskutuje, je další zajímavé téma, a to je vztah Boha a k tomuto světu. If you know the world of religion, this is a very difficult topic. Pokud znáte ten svět náboženství, tak toto je velice náročné téma. Throughout the history of religion, people just had really funny ideas. V historii náboženství lidi měli opravdu někdy takové směšné nápady ohledně toho. Do you know what Sadashiva is? Víte, co je Sadashiva? Does anyone know here? Sadashiva. Okay, just 2, 3, 4. I was kind of shy, so maybe half. Just joking. Sadashiva is the connection of God with this world. Sadashiva je vlastně to spojení Boha s tímto světem. Because we see, and this was one of the religious problems, that we see that this world is, however beautiful it might be, is really a nasty place. A to je právě ten jeden z těch problémů, že tento svět, jakkoliv krásný se může zdát, tak je to ve skutečnosti velice ošklivé místo. Like we were in a forest and we were walking in a forest. Jako jsme byli teď v lese a procházeli jsme se lesem. And you could think of that forest in 2 different ways. At least I did at the moment. A můžete o tom v lese přemýšlet 2 různými způsoby, alespoň já jsem to tak dělal v ten okamžik. Like a very romantic place. Jako velice romantické místo. Or you can inhale the air and smell the decay. You know what decay is? Decay means destruction. When everything is rotting. Rotting, yeah. A nebo jste se mohli nadechnout a cítit tu hnilobu. What was the word? Like hniloba. Hniloba. It's like rotting. Yeah. In Croatian, gnilo. Okay. Gnilo, like really. It's onomatopoeic sound. Almost. It feels like it sounds. Je to cítit tak, jak to je slyšet. Ten zvuk přenáší ten. Yeah. So what is it? Is it a romantic place or is it a play of hnila? Takže co to je? Je to romantické místo nebo je to místo, kde všechno hníje? However romantic it may be, at the end it's a graveyard.
Jakkoliv romantické to může být, nakonec je to jenom hřbitov. And a lot of people don't even want to think about it, but that's what this world is. It's a martya loka, the place of death and decay, destruction. A mnoho lidí o tom vůbec nechce ani takto přemýšlet, ale to je, jak to je. Toto místo je martya loka, je to místo smrti. So what's the connection of a transcendental supreme entity with this horrible place? Jaké je spojení té svrchované transcendentální bytosti s tímto hrozným místem? Not only that, but we see when the soul comes in contact with this world, the soul goes crazy. A nejenom to, ale taky duše, když se dostane do kontaktu s tímto světem, tak šílí. Lust, anger, greed develop from contact of the soul with this world. Jako chtít, hněv, chamtivost, ty se rozvíjejí na základě kontaktu duše s tímto světem. Civilizations are almost nothing but people's expression of lust, anger and greed. Civilizace nejsou prakticky nic jiného než vyjádření těch lidí své jejich chtíče, hněvu a chamtivosti. So what's the connection of this supreme entity with this contagious place? A jaký je spojení té nejvyšší bytosti s tímto odporným místem? So in this short statement, Krishna saying that him, God, is everywhere in this place, but still is aloof from it. A v tomto verši Krishna Bůh vysvětluje, jak on je všude, prostupuje celým tímto místem, ale zároveň je od něj úplně stranou. Later on in the Bhagavad Gita, we'll learn that we ourselves have the same capacity to be in this world, but transcendental to it. A později v Bhagavad Gita se dozvíme i o tom, že my jako duše máme tu stejnou kapacitu být v tomto světě a přesto mu být transcendentální. That's not probably. That is the best thing that could ever happen to anyone. A to je ta nejlepší věc, která se komukoliv kdy mohla stát. And it's no cheap. A není laciná. What requires is a thorough honesty. A je k tomu potřeba velice plnohodnotná upřímnost. Yeah. Satya Kama. Satya Kama. That's the term. Satya Kama, the lover of truth. To je ten termín, jako milovník pravdy. And so if we're this kind of a devotee, the lover of truth, then eventually we become a pure devotee or a soul that is within this world but not of this world. A když jsme takovým oddaným, že jsme milovníkem pravdy, tak se můžeme stát oddaným nebo duší, která je v tomto světě, ale není z tohoto světa. So this world is described as a combination of lingam and yoni. A tento svět je popsán jako kombinace lingam a yoni. Whereas Lord Shiva is the lingam and Mother Durga is yoni. Kde Pán Shiva je lingam a Matka Durga je yoni. And these are reproductive organs. To jsou reprodukční orgány. And Sada Shiva is the glance of the Lord. A Sada Shiva je pohledem Pána. So when the Lord glances over this field of matter, he becomes impregnated with souls. Když Pán pohlédne na to pole té hmoty, tak on ho oplodní dušemi. And Lord Shiva, or very specifically Sada Shiva, is that glance of the Lord. A Pán Shiva, specificky Sada Shiva, je ten pohled Pána. That's why it's stated that sometimes Lord Shiva may be a little bit under the influence of this world. Proto je řečeno, že někdy Pán Shiva může být trošku pod vlivem tohoto světa. Maybe a little bit. Maybe. Možná trošku. Have to be very careful. Musím být velice opatrný. Lord Shiva is a great personality. Pán Shiva je vznešená osobnost. And naturally, Lord Shiva is the husband of Mother Durga, and husband and wife produce children. A přirozeně Pán Shiva je manželem Matky Durgy a manželé produkují děti. And that is this world.
A to je tento svět. And then the last thing that we learn from this verse is that even though the Lord is present everywhere, he is still a person. Poslední věc, kterou se dozvídáme v tomto verši, je, že i když Pán je přítomný úplně všude, prostupuje vším, pořád zůstává osobou. You might have noticed that Prabhupada twice made a statement. Mohli jste si všimnout, že Prabhupada dvakrát učinil výrok. The fusion of energies. Diffusion. To diffuse means like sloučení. Spread. It's rozšíření energie. Jo. What's the word? Spread? Yeah, spread. Sorry. Rozšířit. Yeah. So this is the impersonal capacity of the Lord. Takže to je neosobní kapacita Pána. But besides that, Krishna exists as a person. Ale kromě toho Krishna existuje jako osoba. And those who are devotees, they can really appreciate this. A ti, kdo jsou oddaní, tak tohle můžou opravdu ocenit. As a person, you can talk to Krishna. Jako osoba můžete mluvit s Krishnou. You can serve Krishna. Můžete sloužit Krishnovi. You can cook for Krishna. Můžete vařit pro Krishnu. I mean, you can have emotions for Krishna. A můžete mít emoce ve vztahu ke Krishnovi. You can become a friend of Krishna. Dokonce se můžete stát i Krishnovým přítelem. For God's sake, you can become parent of Krishna. A dokonce se můžete stát i jeho rodičem. Or even more far out, you can become lover of Krishna. A ještě úplně jako far out je, že se můžete stát milenkou Krishny. But that's a bit too far out for most of people, even transcendentalists, so we don't mention it. A to už jako až moc daleko pro většinu lidí, i pro transcendentalisty, že to ani nemusíme nutně zmiňovat. I don't know if I ever told you this story. I told it many times. I remember it every time I say this. So. Nevím, jestli jsem vám to řekl, tento příběh. Já už jsem ho řekl hodněkrát a vždycky si ho vybavím, když mluvím o tady tomu. I heard this from Devamrita Swami. No, slyšel jsem to od Devamrity Swami. No. He said how he met a person at the Hare Krishna temple. On povídal o tom, jak potkal nějakého člověka v Hare Krishna chrámu. Who ran away in some wilderness to meditate, to become one with everything. Který utekl někam do divočiny, aby meditoval a mohl se stát jedním se vším. He wanted to dissolve his persona, his identity. Chtěl prostě rozložit, rozptýlit svou osobnost, svou totožnost. And he meditated for, I think he said like, a decade. A on meditoval, myslím si, že mluvil něco o tom, že snad 10 let. And then some tourist lost his way into the jungle. A pak nějaký turista se ztratil v té džungli. With a boombox. You know what a boombox is? No. Portable stereo. Like a portable stereo. Okay. You put in a tape. There used to be tapes there now. Okay. To je prostě tam byl s kazeťákem. and so he walked through the jungle, with a boombox. A takhle s tím kazeťákem šel po té džungli. Listening to stupid love song. A poslouchal nějakou stupidní milostnou písničku. Like the cheesiest of love songs. Cheesy. How do you say cheesy? I don't know. Like cheap. To je prostě úplně lacinou, superficial, povrchní milostnou písničku. And the yogi started to cry. Ten yogi začal plakat. Just all of the emotions he was trying to do away with, just like came out by listening to a stupid love song. A ty všechny emoce, které on potlačoval, tak najednou vyšly z toho jeho nitra tím, že slyšel tady tu úplně stupidní milostnou píseň. He completely lost control. All of the emotions just came out. A on úplně ztratil kontrolu nad sebou a všechny ty emoce vyšly ven. Why? Because we're individuals, we're souls, we're full of emotion. Proč? Protože my jsme jednotlivci, my jsme individuality, jsme duše a jsme plní emocí. Don't toss the baby with the bathwater.
Proto prosím, nevylévejte vaničku i s dítětem. Just remove the dirt from the emotion. Emotion is good. Jenom očistěte, odstraňte tu špínu z té emoce, ale jinak emoce je dobrá. Just let it be a good emotion. Jen ji nechte být dobrou emocí. Divine emotion. Božskou emocí. And so he changed the course and he went to a Hare Krishna temple. Takže on změnil svůj směr a odešel do Hare Krishna chrámu. Yeah. So this is a really good thing that God is a person. To je fakt dobrá věc, opravdu dobrá věc, že Bůh je osoba. Balaram, do you remember that Buddhist monk that used to come? Do you remember him? I don't think so. You don't remember him? There was... we had a Buddhist monk. He would come like every 2-3 days. He would come to our temple. My jsme tam měli jednoho buddhistického mnicha, který každý 2-3 dny, každý druhý, třetí den chodil k nám do chrámu. To get a dose of personalism. Aby dostal nějakou dávku personalismu. So far out. Because he couldn't take it anymore, all that, no emotion, no feelings, no nothing. Už to nemohl prostě snášet, žádný emoce, žádný pocity, nic. And then he would come with devotees and feel all the love. Pak chodil za oddanými a mohl cítit všechnu tu lásku. Good guy. dobrý chlapík to bylo. So it's really good. God is a person. Skutečně dobrá věc, že Bůh je osoba. And we can have a relationship with Krishna. A že můžeme mít s Krishnou vztah. So, Om Tat Sat. Are there any questions or comments, perhaps? Jsou zde snad nějaké otázky nebo komentáře? All right. Looks like we're... Oh, there is one. A question about emotions, because since I'm even before I started to meet devotees, it's just a few months back, I used meditation exactly for this, to somehow escape my emotions, because I wasn't able to deal with them, and I'm still isn't able to do so. And I had a feeling that in devotional service, or that emotional part, like personal part, is something to get over, to understand that I'm here to serve Krishna, not to be too interested in myself, in my personality, in my past. But at the same time, as you spoke about the emotions, I felt exactly the space in me that still has these unresolved emotions, and by not dealing with them, I'm just somehow still avoiding them. What's the place for dealing with emotional trauma in devotional service, if there? Do you want to translate that in Czech? Are you Czech? I assume you are. Jo, ptal jsem se Mahráže, že jsem se vlastně předtím, než jsem se dostal mezi oddané, což je několik měsíců zpátky, tak jsem se vlastně z té meditace snažil nějak uniknout před svýma emocemi, s kterými jsem se nedokázal vypořádat a pořád nedokážu. A vlastně měl jsem takový pocit, že tady mezi oddanými, že vlastně vědomí Krišny o tom překonat nebo přejít nějak přes tu pocit vlastní důležitosti a být tady vlastně pro Krišnu a sloužit Krišnovi a nebejt tak zaujatý svojí vlastní osobností a svojí minulostí, ale zároveň teď vlastně, když Maharaj mluvil o těch emocích, tak jsem si uvědomil, že jako mám přesně to místo v sobě, ve kterém mám pořád nevyřešené emoce, a jestli je vlastně místo v oddané službě právě pro emoce a jich vlastně nějaký řešení. So, if it's truly an emotional trauma, that I'm not a doctor, so I cannot help.
Pokud je to opravdu jako emotivní trauma, tak nejsem doktor, takže s tím úplně nemůžu pomoct. And you know, some people are truly so tormented and damaged that they actually need medical help. Někteří lidi jsou tak jako zmučení a poškození, že potřebují jakoby lékařskou pomoc. But if we're not, you know, such a mess of a person, then we just tough it out. You just Tough it out. tough it out. You know what it means to be tough. Yeah. So to tough it out means to just like soldier through it, you know, just be tough. Aha. Ale pokud nejsi tak jakoby zničená, úplně rozložená osoba, to prostě to musíš překonat. Yeah. And you know, most people are naturally equipped with the ability to resolve things. A většina lidí je vybavena schopností vyřešit věci. And trust me, in Krishna consciousness as a process and Krishna consciousness as an institution, you're going to be hurt. And you're definitely going to hurt others. Věř mi, ve vědomí Kršny jako procesu a jako instituci, tak ti bude ublíženo. No a ty taky ublížíš druhým. This is no utopia. Tady nemluvíme žádnou utopii. It's not that when you walk through the door now everything will be milk and honey. To není, že teďka projdeš tady těmi dveřmi a všechno bude jenom med a mléko. You might be vegan. That joke. Můžeš být třeba vegan. No, you're going to be hurt and you're going to hurt. That's just the price you pay for being a person. Budeš ti ublíženo a ty ublížíš druhým. To je prostě cena, kterou platíme za to, že jsme osoby. But more you become Krishna conscious, less you're going to do that. Ale čím víc si budeš vědom Kršny, tím méně to budeš dělat. And your emotions are going to become more mature emotions. A tvé emoce budou více zralé emoce. Mature like good quality emotions, spiritual emotions. Zralé v tom smyslu, že budou mít velice dobrou kvalitu, budou duchovní. You see, emotion which is based on reality is a good emotion. Emoce, která je založena na realitě, je dobrá emoce. Like what the cowherd boys feel for Krishna, you know, that's a very good emotion. Jako co pasážci cítí ve vztahu ke Kršnovi, to jsou velice dobré emoce. What a sage feels for any living being, that's a good emotion. Co světec cítí ke všem jakékoliv živé bytosti, tak to je taky dobrá emoce. Sarva bhutanya pashyat bhagavad bhavam atmanaha. A sadhu sees divine nature in every living being. Sadhu vidí božskou povahu v každé živé bytosti. And therefore sadhu actually respects every living being, no matter how that living being may be bad behaved. A sadhu ve skutečnosti respektuje každou živou bytost bez ohledu na to, jak se chová. Because you see, this emotion is rooted in a deep reality. Vidíme, že ta jeho emoce je zakořeněna ve hluboké realitě, skutečnosti. And then also, more you become Krishna conscious, even the tensions you may experience in your emotional existence with other beings. A dokonce i když si budeš postupně víc vědom Kršny, tak ta různá napětí, která můžeš zažívat na úrovni emocí s jinými živými bytostmi, may superficially, peripherally feel like unpleasant, but the result will always be Krishna consciousness. Tak můžou, jakože tak na první pohled se zdát, že jsou jako nepříjemné, ale vždycky vyústí ve vědomí Kršny. Srila Rupa Goswami describes an incident in Vrindavan. Rupa Goswami popisuje jeden incident ve Vrindavanu. Remember when Krishna pulled the grinding mortar and the two Yamala Arjuna trees fell down? Pamatujete si na to, jak
Kršna táhnul ten hmoždíř, ke kterému byl přivázán a tím srazil 2 Jamala a Arjunové stromy k zemi. When the tree falls down, it's like an earthquake. It's like ten strom padne k zemi, tak to je jak zemětřesení, úplně se otřese všechno. And so here 2 huge trees fell down in Vrindavan. A tady to byly 2 obrovské stromy, které spadly ve Vrindavanu. And then Yashoda and Rohini, among other devotees in Vrindavan, came onto the scene. A potom Yashoda, Rohini a další oddaní z Vrindavanu rychle přišli na scénu. And there was Krishna, and to the left of him there was a tree, and to the right of him there was a tree. A tam byl Krishna, vlevo vedle něj byl strom a vpravo vedle něj byl další strom. And you know, when Yashoda saw this, she just froze. A když to Yashoda viděla, tak stuhla. In horror. Jakože strachem a hrůzou. Wow, I mean, the trees almost killed my baby. A ten strom skoro zabil moje miminko. And so she just stood there frozen. Stála tam úplně zmražená. And then Rohini came. Pak přišla Rohini. And she said, "You crazy woman, trees are falling around and you're just standing there?" A říká, ty šílená ženo, tady padají stromy a ty tady jenom stojíš. Go save Krishna. Běž zachránit Kršnu. So, I mean, like what the hell? Co to k čertu je? You know, Rohini is chastising Yashoda. You crazy woman, trees are falling down and you're just standing here. Go save Krishna. Rohini tady kárá Yashodu, ty tady, co jsi za ženu, ty tady stromy padají kolem tvýho dítěte, ty tady jenom stojíš, běž ho zachránit. But Yashoda stood there frozen in Krishna emotion. Ale Yashoda tam stála zmražená tou emocí ve vztahu ke Kršnovi. And Rohini yelled at her in another Krishna emotion. A Rohini na ní ječela pod vlivem další Kršna emoce. You know, so it looked like they're fighting or something, you know, like, oh, these are ordinary people, but no, what's going on is Krishna consciousness. A vypadá to, jako když tady jenom hádají dvě obyčejné ženské, ale ve skutečnosti to, co se děje, tak je vědomí Kršny. Sometimes devotees like this have disagreement about service. Někdy oddaní mají taky nesouhlasí spolu ohledně nějaké služby. But one and the other want to serve Krishna. Ale jeden i druhý chtějí sloužit Kršnovi. And if you're neophyte and you see this, you might be thinking, what's wrong with these people? A když jsi začátečník a tohle vidíš, takovou výměnu, tak si řekneš, co je s těma lidma za problém. Or if you're not familiar with the situation, you might be stupid enough to take sides. A nebo když nejsi obeznámený s tou situací, tak můžeš být dostatečně hloupý k tomu, aby ses přiklonil na jednu nebo na druhou stranu. This is described as Vaishnava aparát. A to je popisováno jako Vaishnava aparáda. So you have to be a little bit cautious about that. Je potřeba to být tady v tomto trošku na pozoru. So we cannot avoid feelings. We'll always have feelings. My se nemůžeme vyhnout pocitům, my vždycky budeme mít pocity. But when the feelings become rooted in the deepest reality, then those feelings will be good feelings. A když ty pocity budou zakořeněny v té nejhlubší realitě, tak potom ty pocity budou správné pocity, dobré pocity. Also, once you have good Krishna conscious life, it tends to resolve a lot of things automatically from before. A další věc je, jakmile začnete žít takový jako kvalitní Kršně si vědomý život, tak potom to vyřeší hodně věcí z minulosti. Because when you get like a really good thing, you don't care about small things you lost in the past. Když máte nějakou velkou dobrou věc, tak se nestaráte o drobné věci, které jste ztratili v minulosti. Like let's say you have $100 million now. Řekněme, že teďka máš $100 milionů. You're not gonna cry about $1 you lost 10 years ago. Nebudeš naříkat nad $1, který si před 10 lety ztratil. Unless you're sick.
You might be a mega materialist. Oh man, I could have had $100 million and $1. Jsem mohl mít 100 milionů a $1. But I have only 100 million. Mám jenom 100 milionů. There are some people like that. Existují takový lidi. Actually, no one. At least one like that. Já znám ale minimálně aspoň jednoho takového. Is that okay? Yeah, thank you very much. Okay. All right. Anything else, perhaps? I just wanted to say. Yes. I also came to such a discussion with my parents. They wanted it was very early, maybe half or 1 year. I was in Krishna consciousness. I was still living at home, going to school and preparing to join the temple. And they were really very much against. My father was a policeman and this and that, and they thought this is really a sect. And they wanted, so tell us everything, you know, what this is about. And I was also reluctant. Okay, I am not going to say because you will not understand. But they were convinced me to, so I started to explain Krishna consciousness. But it had a different outcome. They really thought that I'm crazy, especially my father. And he was almost crying. He was like that, walking in this, living room, up and down. He's crazy. We lost our son. Exactly, he said this. I lost my son. He's completely crazy. I can't believe he's completely crazy. Just because he was asking, why are you are cooking here, then you are putting on a plate, you are bringing it to your room, then you are coming with the plate down, putting back to the pots, cleaning the plate, taking out another plate, putting on a plate, then you go to eat. So what's going on? And so many other things they just couldn't understand, and it was a difficult evening. My mother cried when I went to the temple, when I went to join the she cried. My also. Yeah. I went after 2 years practicing at home. I graduated. The secondary education as a forester, and I just got my diploma or whatever it's called. It's not university, but just I brought it, went home, took my things, and went for Bhakta program. And my mother was also crying, and I was standing then on the train station. I was so happy. I too was very happy, and I was really annoyed that she was crying. Yeah, because they were thinking, because I knew they are not losing me, but they were thinking they are losing the son and he will not come again or something. Yeah. Now it's a different story. I don't know how. Yeah. Also, my parents actually bought 2 houses here for devotees. Oh really? Yeah. And they are coming, helping with garden, with construction, giving regular donations. But the main change happened when I became sort of a leader. Yeah. I was not just a slave of the sun. Oh yeah. I became That's a very powerful point. We had one Mataji. Her parents called, at the temple, and so we called her over to answer the phone, and she told her mom, "You're not my mother. How is my mother?" Oh my God! Poor parents. Can you just imagine? Where did my daughter go? Sometimes we also didn't help our parents. Okay, shall we end this session? 8 o'clock.
Grantaraj Srimad Bhagavad Gita ki Jai. Srila Prabhupada ki Jai. Om Bhakta Vrinda ki Jai.